Já bych asi začala tím, že vás tady přivítám všechny. Děkuji, že jste aspoň někdo přišli a zdravím i taky všechny, co se na nás dívají online. A byla jsem požádána, abych něco málo povykládala o našem pivovárku v Ostružné. A kde tak začít? Spíš se asi všichni většinou ptají, kde se zrodil ten nápad si udělat v horách pivovar. A uh, řekla bych, že ten nápad uh, si vymyslel tatínek s kamarády v hospodě u piva, kdy uh, jim asi zřejmě pivo úplně nechutnalo. tak si řekli, že by bylo hezké si pořídit svůj vlastní pivovar. A mě po studiu bylo nabídnuto, jestli do tohohle nápadu chci jít. A mně se to líbilo. a uh, Zainvestovala jsem svůj, svůj čas a nějaké své vědomosti ze školy na to udělat rodinný pivovar v Ostružné v horách, který, kdy tam k tomu místu máme vztah už jen tím, že má babička, kde si dávno ve svém teenagerovském věku s rodinou bydleli v Petříkově a potom jsme tam s oddílem se Sokolem jezdili do Petříkova na hory takže k tomu kraji byl nějaký určitý vztah, a tak tátu napadlo, že by v tom místě mohl být pivovar. No, chvilku nám trvalo, než se to dalo dohromady celý. Začínali jsme někdy v roce 2011 a v roce 2015 a to zrovna dobře vyšlo. Dneska je výročí prvního zatopení v kotli. Takže mám radost, že jsem tady mohla, že tady můžu být. A, a tady ještě dám nějaké fotky, ať se nedíváte jenom na tu uvítací tabulku. A, a tak jsme se dobrali po několika letech rekonstrukce starého domu, kam jezdili vojáci na rekreaci a po nich jsme se pokusili to zrekonstruovat do nějak, a inspirovat se místním hrázděným zdivem, sudeckým. No a něco k tomu pivovaru. Je to jenom tak malý pikopivovar, kdy objem těch varen je 250 litrů. A potom máme šest pětihektolitrových lžáckých tanků. K tomu vaření piva. Nás, nás inspirovalo oslovit mého kamaráda Honzu Kolaříka Juana, a kterého jsem naverbovala, aby nás naučil vařit pivo. Říkal, že tam bude dva měsíce a nakonec skončil dva roky u nás. <laughs> Jemu děkuju za všechny recepty. Protože si myslím, že ty piva opravdu jsou dobrá. Můžete pak ochutnat. Dovezli jsme sem Světlou jedenáctku lávku. A co dál k tomu říct? No, prý se vám klidně vychloubat, že to pivo chutná. Mně teda, jo. <laughs> I když teď moc nemůžu. <laughs> A I hosté, kteří k nám chodí, tak si myslím, že jim chutná pivo. A dál bych chtěla k celému tomu místu říct to, že to neměl být jenom pivovar, ale mělo to být i, mělo to být i místo k nějaké kultuře. A tím, že máme mý rodiče i já spoustu známých v oblasti hudby, tak děláme koncerty nejrůznějších kamarádů, jako je Lacodeči, potom tady na obrázku vidíte Salibent, ti jsou, ti jsou výborní, potom Justin Lavaš u nás hrál, potom tam teďka o víkendu hráli Bluesberg, což je tatínkův kamarád. Myslím, že se to zase opět podařilo pěkně. Pak ještě chci poděkovat kamarádovi z Rožnova, který se spojil s klukama, kteří mají různý handicapo, kamarády a udělali takovou jakoby, podporu pro ty jejich projekty. co tam tak dále ještě pově. Kdybyste někdo chtěli se na něco zeptat, tak klidně už se ptejte. Já už se, já, už se, klidně budu ptát. Já jsem teďka někde nebudu fraž, někde v rádiu jsem zaslechl, že, jako, že dřív vařila pivo hlavně ženská, jako, že sládkové byly to normální a až pak se to prostě nějak překlopilo a vaří dneska hlavně chlapy, ale kolik ženských vaří, o kterých ty víš, že vaří? A, a, jste v nějakém jako Holportu, v nějakém kontaktu? Úplně, úplně takhle v kontaktu nejsme, ale vím, že v Zubru, v Zubru je taky sládková. Uh -huh. a, a, vlastně od toho Honzi a já jsem se teďka musela naučit vařit pivo. On už si šel svým, svým směrem, svým zaměstnáním a, musel to někdo převzít, takže jsem se to od něj musela naučit. Ale abych pravdu řekla, v nějakým úzkým spojení s ostatníma ženama sládkovýma nejsem. To, to, že jsi začala vařit ty po jako to byl plán celou dobu, nebo to prostě vzešlo ze situace? Jednak to vyšlo ze situace a hlavní důvod celého, nebo proč to takhle bylo, že aby se můj drahý otec nenudil na důchod, tak si nechal postavit pivovar, <laughs> aby mohl vařit on, což se právě teď děje, protože jsem na mateřské a nejde to skloubit, tak teď vaří můj otec <laughs> pivo. Kolik to jako znamená, teď jak to řeknu blbě jako pracovních dnů, ale, ale jako tak vařím pivo, já, já jsem domovarník doma, jo, takže jako vím, že uvařit jednu várku je 8 hodin práce pro mě. Jak to máš, jako to znamená, ty vaříš každý den nebo, nebo jak to probíhá zhruba? Um. Je to tak, že buď vaříme podle kvasnic, kdy se musí nechat vlastně ta uvařená mladina prokvasit asi 7 až 10 dní, podle toho, jak pracují kvasnice. A děje se to tak, že vaříme zhruba každý týden, když je sezóna, anebo jednou za těch 10 dní. A když není sezóna, tak máme třeba oddych. A je to tak, že ty musíš vařit a trošku dopředu, to znamená ty, kdy, jo, kdy vaříš jo. na letní prázdniny? Měsíc dopředu. Měsíc musíme... do předu. Vždycky měsíc dopředu plánujeme, aby bylo pivo. pivo. Už jsi to, už jsi to zmínila, že jste mikro, piko, pivovar? Prej piko. <laughs> e, je, to vaše pivo dostaní někde jinde, než, než jakoby u vás? E... tím, že máme takový malý výstav, tak pivo se vypije všechno u nás, tudíž se omlouvám, že nejsme k dostupnosti prostě někde jinde. Jakože zákazníci by určitě chtěli asi, že jo? Je, hodně je poptávka, hodně by lidi chtěli, volají si i obečky, ale ten náš výstav je opravdu malý a stačí pokrýt ty dva dny v týdnu, kdy míváme otevřeno v pátek a v sobotu, i když teď je to takový hloupý s tím COVID. A nějaká ambice se, se, jako se třeba zvětšit nebo, nebo chuť nebo já si myslím, že ambice zvětšovat není, protože to chceme dělat pro radost a aby i lidi měli z toho radost. Okay, mě, furt jako, mně se líbí jako ta ta, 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 spojka. Já mám rád ty příběhy, kdy jako někdo se přistěhuje k nám. Jo, jako mně jako mě se to líbí. Zalitovala z někdy, že si odešla z Olomouce, z, jako z většího města, do Ostružné. Jako, byl to někdy trouble nebo, nebo v pohodě všechno? já bych neřekla, že to je. já to místo mám ráda, mám ráda hory a zavřít se někde ve městě a když bych někde chtěla je, tak je to hrozně daleko a ráda udělám všechno pro to, aby vana opak ti kamarádi a různí lidé z města jezdili k nám a aby se u nás měli dobře a mohli si užít hory a pivo a pivovar a nějakou zábavu u nás. Podařilo Podržost, se třeba už někoho z těch svých kamarádů sem jako aby se přistěhovali? Nebo všechno jsou je jako jenom víkendovky na liže a taková ta klasika? Zatím, zatím je to víkendovka, ale určitě spousta z nich má vším uh, uh, v mozku, aby přijeli. Myslím, že zase korona v tomhle se hrála jako možná trochu pozitivní roli, že se ukazuje, že Kupu profesí půjde dělat z i z těch, i z těch hor a, a možná pro mnoho lidí to může být jako jasná, jasná volba, nebo jo, můžu, dobrá, tak, dobrá volba. můžu tak zmínit třeba kamarádku Katku eh, Soldánovou, která, která z Vomenov Jeseníky pořádala různé rozhovory s umělci, co tady prac, byli ne, na té německé výstavě. Im Centrum. Im centrum, tak tady měla rozhovory s některými umělci. A to je docela, si myslím, všimrá v hlavě, že by se odstěhovala z Brna za náma <laughs> do hor nebo tak, do Jeseníku. Tak, tak taky ty příběhy občas pozitivě chytám a vlastně dopoledne na konferenci jsme řešili, jako, co, co to Jesenícko má dělat, aby těch přísunů bylo, bylo víc. Jsme tady takhle trošku kom, komfortní taky, ale komorní atmosféře, je nás tady, je nás tady méně, vinou těch opatření. Chcete se, Katky, někdo zeptat něco, je to fakt pro mě exkluzivní situace, zeptat se, se sládkové, jak se, jak se vaří pivo? které Češi milují, ještě pořád, ještě pořád jako jsme, první, byť, byť, se z točenýho točíme, přes, přesouváme na dolahový, jo, taky. Jo, jestli chcete něco víc věd k vaření piva, ráda, ráda se podělím. Jsou to víc ležáky nebo, nebo svrchně kvašený? Uh, máme, máme, jsme zaměření pouze, pouze na spodně kvašený ležácký pivo, na ležáky svrchně kvašený, do toho se nepouštíme. Protože ono je to tak spíš na chuť, ne všechny to osloví a když už přijdou hosti, tak, tak spíš si chtějí dát toho ležáka. Já budu doufat, že to na, baru všechno nevypiju a že budu moc ochutnat cestáře. <laughs> Katko, asi, asi poděkuji, jako nechci tě dál tady jako nutně držet na časový limit v pohodě. Ne? Já jsem rád, že se přišla podělit i, i, v době, kdy prostě máš malého prcka a mohla by, jako, bylo by pro to jednodušší říct, jako, díky ozvy se příští rok, tak jsem rád, jako, že, že, jsi přijela, přijela poznat. i Když jsem tě nemusel kecávat, tak jako, to je fajn. Doufám, že, že i z tohohle příběhu se můžem, můžeme vzít nějaké ponaučení nebo, nebo nějakou inspiraci. Tak to byla Katka Nováková z Cesta Cestař. Klidně, klidně zatleskáme, poděkujeme. Děkuji, děkuji.